7, 2, 1. Držte vpravo, pravá 3, Neveš, 100. Levá 4, 80. Opatrně, retardér na jich zleva, levá 6, pravá 6, 100. Pravá 1, přes horizont, 100. Pravá 2, levá 4, Neveš, 70. Pravá 2, kope, 120. Pravá 1, řízni, 80. Levá 2, 200, drž se vpravo. Opatrně, pravá 4, zúží. Levá 2, drž se vlevo. Levá 3, řízni, 80. Levá 3, přes horizont. Levá 5, Neveš, 120. Pravá 4, pravá 3. Levá 1, pravá 2, řízni, bacha, prop. Pravá 3, kope, 80. Pravá 3, 60. Levá 1, táhne. Levá 4, vynáší. Levá 2, 70. Pravá 2, Neveš, 30, kope, bacha, levá 3, dlouhá, 100. Pravá 2, táhne, kope. Opatrně, levá 4, zúží, přes horizont, táhne, levá 5, klikaté, 80. Pravá 4, zúží, Neveš. Levá 3, Neveš, pravá 2, 80, drž se vlevo, pravá 3, utáhne, 60, levá 2, 50, pravá 4, Neveš, pravá 3, přes horizont, levá 3, hodně utáhne, 70, pravá 3, hodně vtáhne, levá 2, rozšíří, 40, přes horizont, pravá 3, 60, levá 4, hodně vtáhne, pravá 4, řízni, 200. Skok, dlouhá, 80, drž se vlevo, 30, pravá 4, zúží, 80. Přes horizont, levá 3, dlouhá, 50. Přes horizont, pravá 3, řízni, 70. Levá 2, Neveš. Pravá 2, Neveš. Levá 3, zúží, dlouhá, 250. Opatrně, levá 6, Neveš, bez gripu, 100. Pravá 7, Neveš, na šoto. Pravá 4, Neveš, opatrně, kope. Levá 6, hrby, 70. Bacha, levá 7, Neveš. Pravá 3, rozšíří. A táhne, pravá 6, dlouhá, 100. Levá 2, přes horizont, 140. Přes horizont, pravá 3, utáhne, pravá 4, 50. Levá 4, zúží, Neveš. Levá 1, přes horizont, rozšíří, 200. Klikaté, 100, drž se vpravo, řízni. Levá 2, bacha, kope. Levá 2, Neveš, 70. Pravá 3, utáhne. Levá 2, přes horizont, levá 3, hodně utáhne. Pravá 2, Neveš, 250, drž se vpravo. Levá 2, Neveš, těžká. Levá 2, 120. Levá 3, zúží, dlouhá, 100.
Jeheš. Pravá 3, táhne 100. Přes horizont, levá 2, táhne, levá 3, hodně táhne. Pravá 1, 100. Levá 1, Jeheš. A pravá 3, hodně táhne. Pravá 4, táhne 150. Bacha, přes horizont, pravá 5, Jeheš, kopek, levá 4, rozšíří 120. Pravá 4, bacha, přes horizont, zúží, táhne 100. Levá 3, Jeheš, 100. Levá 3, Jeheš, pravá 2, Jeheš, přes horizont, drž se vpravo, 100. Drž se vlevo, 120. Levá 3, zúží, Jeheš, pravá 3. Levá 2, řízni, 120. Opatrně, pravá 4, táhne přes horizont. Levá 4, levá 4, Jeheš, 60. Levá 2, pravá 2, táhne, pravá 4, levá 3, 80. Přes horizont, opatrně, pravá 4, táhne, zúží, dlouhá, kope, pravá 4, levá 2, 60. Přes horizont, zúží, drž se vlevo, levá 2, 100. Levá 4, těžká, zúží, Jeheš, 40, pravá 4, Jeheš, 50, pravá 4, zúží, pravá 4, levá 2, rozšíří, 80, přes horizont, levá 4, 100, pravá 1, pravá 1, dlouhá, 180, opatrně, levá 3, zúží, Jeheš, levá 4, pravá 4, táhne, pravá 5, pravá 6, zúží, táhne, 30, levá 2, rozšíří,